Co se vám vybaví, když si vzpomenete na letošní oktávu? Tak letošní oktáva to je Mobilland. Především velmi emotivní volejbalové zápasy chlapců, zakončené pídělkami prohraného týmu. Hlavně se mi objeví třída, která byla úplně první, kterou jsem celou učil na téhle škole a která mě učila tuhle školu. Asi vybaví vejle do Prahy, exkurze za památkama, ale měla chybu. Se mi vybaví něco jako ta nejzazší pedagogická meta a překonávání hranic, výzva a prostě se mi připomene i to, že někdy ty výzvy holt jako nepřekonáme. No. Když si vzpomenu na letošní oktávu, vybaví se mi Vítek Vondrášek se svými neustálými inteligentními dotazy. A občas, když odcházím z té třídy, tak se mi vybaví taková písnička od Žlutýho psa, kde se zpívá Vyndej starou indiánskou dýmku míru, potom možná zapomenem na sekiru. Kdybyste se vrátili do svých školních let a ocitli se v letošní oktávě, s kým byste si sedli do lavice a proč? V lavici bych chtěla sedět s Áďou Dobijášovou, protože ta by mi inteligentně napovídala. Když jsem chodil na gymnázium, nikdy jsem neseděl vedle žádné holky a proto bych to teď asi napravil. S Áďou Dobijášovou nebo Karlou Váchovou, ale tady bych to nekomentoval. Tak bych si sedla s Adélkou Forstovou, protože mi připomíná nejvíc moji nejlepší kamarádku z gymnázia. Tady by to bylo víc lidí, ale aktuálně asi s Honzou Dolejším, protože máme společného koníčka a to je historie letectví. Tak nejdřív bych asi vybírala mezi dívkami, ale nakonec myslím, že bych se rozhodla pro Vítka a pro Martina. Protože jedině tak bych měla pravidelný přísun informací o nejnovějších směrech v módě a o trendy účesech. Koho byste nechali, aby vás odvezl z dnešního maturátu? Myslím, že se raději spolehnu pro vlastní smysl, pro orientaci v terénu, přestože žádný nemám. No to vůbec nevím, já většinou v maturáku chodím sama. Odvést bych se nechala od Vládi Chlouby, protože ten je neposkvrněný. Vidím, s jakou pravidelností navštěvuji autoškolu, někteří i víc, než mi přijde třeba hodiny španělského jazyka, takže nebál bych se, aby mě odvezl kdokoliv. Kdybych si zvolila Honzu Barona, tak ten by na mě, jak je jeho zvykem, určitě zapomněl. Takže bych vsadila na jistotu a poprosila Ondru Petrouše. A abychom se vážně nebáli, vzali bychom k tomu 2 bodyguardy v béžových bundách. Kdybyste si doma měli vystavit fotografii oktávy, kam byste ji dali? No, nedal bych si ji přímo domů, ale dal bych si ji do garáže nad svoje kolo jako vzpomínku na cyklokurs v septimě. Do ledničky, jako součást odtučňovací kůry. To je na tuto otázku je pro mě velice těžká odpověď, protože takové místo doma nemám. Tak to vím naprosto přesně. To bych si pověsil ve své pracovně. Přesně nad svůj stůl na nástěnku. A tam by výjímala čestné místo. Problém je, že nemám tu pracovnu. Protože si práci domů většinou v hlavě nenosím, tak ani fotografii oktávy bych si domů nepřinesla. A pokud bych ji někde přeci jenom umístila, tak asi do kotelny, protože tam skoro nechodím. Nikam. Jeden ze třídy mi nedal souhlas. Ubytovali byste letošní oktávu ve svém hotelu? Pokud by byl před rekonstrukcí, rozhodně ano. Po skupinkách i doma klidně. Ubytoval se slevou hromadnou. A možná bych chtěl platbu předem. Ubytovala jenom některé studenty po zkušenostech ze školních výletů a věřím, že ani Honza Dolejší, ani Matěj Emr by to nebyli. No, pokud bych měl dobrou pojistku na živelné pohromy, tak mile rád. V Španělsku jsem oktávu ubytoval, nejenom v jednom, ale ve více hotelech. Určitě jo. Já jim věřím. Kteří studenti byli tak ohleduplní, že i po hotelu chodili bosy, aby nebudili své kamarády, takže určitě bych oktávu ubytoval. Kdo si myslíte, že bude z oktávy jednou slavný a čím se proslaví? Tak tady mám naprosto jasno, nejslavnějším z oktávy bude Honza Baron a proslaví se jako DJ Barino. Baron, slavný DJ. Víťa Vondrášek vyhraje soutěž Muž roku 2020. Zaujme volnou disciplínou, kouzlem únik z výletu. No, myslím, že potenciál mají úplně všichni, já nevím, třeba Kuba Ponížil, Nový Helský. No, já si myslím, že slavných osobností tam bude víc, ať už to budou lékaři, vědci, sportovci. Kdybych měla tipnout, tak
Možná mediálně známým si myslím, že bude Honza Michalec. A doufám, že se proslaví modelingem. Chemii to nebude. Já nevím, Martina Vodáka, Matěje nebo Honzu Michalce třeba by mohli poslat na Mars nebo i dál. Jak vidíte šance letošních maturantů úspěšnému složení zkoušky z dospělosti? U mě dobrý. 50/50. Udělají, neudělají. Z dospělosti? No, z dospělosti nevím. Já nevím. Víta Vondrášek? Nevím. Ale jestli myslíte maturitu, tak maturitu určitě složí všichni. Podívám se do své věštecké koule. Je to v mlze. Ale teď se objevil palec nahoru. Tak asi to dopadne dobře. Snažím se vidět v těch nejrůžovějších barvách. My se jako tady dobře postaráme o to, abyste odmaturovali, protože mít vás tady na krku ještě o něco díl, to asi nikdo z nás nepotřebuje. Na druhou stranu ty se ptáš na zkoušku z dospělosti, kdy jako odmaturujete, ale jestli teda dospějete, to by mě samotného taky zajímalo. Bude se vám po nás hodně stýskat? Tak určitě. Mně se právě stýská už teď. Já jsem si slíbil, že nebudu brečet, takže bychom mohli popojet. Bude. Já jsem do Oktávy chodila hrozně ráda a s řadou lidí mám, řekla bych, až trošku osobnější vztah a stýskat se mi určitě bude. Stýskat se mi určitě bude, ale zároveň si odpočinu, protože nebudu muset vymýšlet pořád motivující prvky k učení. Po letošních Oktavánech se mi bude hodně stýskat, protože byly moje srdeční záležitost a stále jsou. Budete určitě pro mě nezapomenutelnou třídou, protože jste pravděpodobně moje poslední třída, kterou odvedu k maturitě a budu na vás vzpomínat se sloganem To nejlepší nakonec. Stýská, mě už se teďka stýská, teď vás tohle pololetí už vůbec neučím. Jakou zprávu chcete poslat letošní Oktávě? Oktávo, najděte si každý ten směr, kterým chcete jít a jděte jím. Pokud budete chtít být v životě úspěšní, řiďte se heslem generála Kutuzova. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Tak tady si vypůjčím jedno úsloví z historie. Vážení přátelé, boží mlýny melou. Sice pomalu, ale jistě. Přeji všem hodně zdraví, štěstí a aby si našli své místo v soukromém životě, ale i v pracovním. Ať se vám daří tak, jak si opravdu zasloužíte. Aby se jim dařilo a aby nezapomněli na to, kým jsou. A budete v pondělí zkoušet? Budu. Zkoušet budu určitě, ale ne vás. No to určitě. Nebudu. Tak určitě. Ne. Akorát v pondělí v Oktávě neučím, takže si to budu muset nechat na úterý. Možná sextu. Určitě, ale ne u vás. To bych si musela vzít suplování.